Cílem projektu Inspire Review je inspirovat, přinášet zajímavé informace a také životní příběhy. A myslím si, že právě tohle se podaří i díky následujícímu rozhovoru, který je svým způsobem unikátní. Má mezinárodní přesah, protože si budu povídat se Swamim Vishwachakradharanandou, který působí v Jižní Africe. Já vítám, dobrý den. Dobrý den. A překládat nám tady bude Zdeněk Tošnár. Zdeňku, díky za vlastně krásný překlad, který bude následovat. A já hlavně první otázka, která by mě zajímala, vlastně pojďme lidem, kteří poprvé slyší slovo svámí a vůbec neví, co si pod tím mají představit, co byste jim řekl? Kdo je svámí a co je jeho posláním? So the first question, what is Swami and what is the mission of a Swami? This is a very common question. Je to velmi běžná otázka. So Swami is to help all the people. Swami je tady proto, aby pomáhal všem lidem. To find who they are. Aby zjistili, kým jsou. To help them discover the unconditional love inside of them. Pomoci jim objevit bezpodmínečnou lásku uvnitř. And to be a source of support and love for them. A být zdrojem podpory a lásky pro ně. We are here to serve the people. Jsme tady proto, abychom sloužili lidem. Jakým způsobem se snažíte tohle poznání lidem předat? So in what way do you do this knowledge? So we do this through the process of teaching, satsang. Děláme to skrz různá učení, satsangy. Spending individual time with people. Strávením individuálního času s lidmi. Teaching meditation techniques. Učení meditačních technik. Spreading techniques to the whole world like home healing. Šířením technik, jako je třeba home healing do celého světa. And just being amongst the people. A tak prostě bytím mezi lidmi. Vlastně vnímáte, jak lidé v současné době jsou ve stresu, mají různé problémy. Například ta poslední studie tady v České republice ukázala, že každý třetí člověk vlastně je ohrožen vyhořením, což taky něco poukazuje. Do you feel that people have been lately quite stressed and depressed? There is a study which says that every third person is threatened with some burnt out. I think it might be more than that. Možná je to víc než každý třetí. So maybe 8 out of 10 or 9 out of 10 people. Možná 8 z 10. Are suffering with stress or not being content. Trápením se stresem, s nespokojeností. No peace within themselves. Žádný mír uvnitř. And this is every human being's search, to have some peace, to find tranquility inside themselves. A lidé chtějí mír a pokoj v sobě. To je přirozené. Dá se říct, že možná taková situace, která vlastně nastane v tom životě, kdy člověk řeší opravdu něco hodně nepříjemného, může být jakýmsi budíčkem, že to najednou začne v tom člověku pracovat natolik, že si řekne, aha, je možná něco jiného, začnu hledat i to něco duchovního, byť doposud to bylo jenom materiální. And can we say that when something unpleasant happens, it's like an alarm clock to wake up, to realize, aha, maybe there is something different to do? Well, this is what the divine does to us. Because when negative things happen, something awakens inside of you. The need for help awakens. To pro nás dělá božství, protože když se stane něco nepříjemného, negativního, tak tak se probudí něco, co je potřeba se probudit. So you reach out to the divine for help. And he sends the help. Takže člověk pošle prosbu o pomoc božství a on jí So either through the advice of a friend. Takže třeba skrz radu přítele. Either directly if you read something. Přímo třeba, si člověk něco přečte. Or sometimes we are lucky or fortunate that he sends us to help sometimes. A nebo někdy máme štěstí, že pošle třeba jako svámího nebo někoho takového. Nebo formu rozhovoru od Swamího. Jak je to například s naším hledáním, když vnímáte, když člověk je opravdu na nějaké té přelomové cestě a skutečně začne si klást nějaké ty vnitřní otázky. Co byste mu nejvíce doporučil na tom začátku? What would you recommend a person when he's at the beginning and he starts searching? So before I answer this question, I just want to say also
that it's not only swamis, but priests, from all faiths, from all religions, from all walk of life. God sends who you need. Ještě než to odpovím tuhle otázku, tak chci uvést na pravou míru, že to není jenom o svámí, že to jsou kněží a všichni prostě v různých cestách. Bůh pošle toho, koho potřebujeme. So when one starts the search, one needs to first learn to love oneself. Takže když člověk začne hledat, tak se nejdřív musí naučit mít rád sám sebe. Not to feel guilty. Necítit se vinen. Not to be hard on yourself. Nebýt na sebe příliš tvrdý. And also just to say, I love God for the sake of loving. A říct si třeba, miluju Boha kvůli lásce samotné. Because if you have no love in your heart, protože když člověk nemá žádnou lásku v srdci, how will you love another human being? Jak můžeme milovat další lidi? How will you love God? Jak byste milovali Boha? How will you love yourself? Jak byste milovali sami sebe? Přesto se často setkáváme s tím, že mít rádi sami sebe je něco egoistického, naopak ta láska k druhému je běžná. You see, there is a difference with pride. Je v tom rozdíl. Je v tom rozdíl, co zahrnuje to pýchu. Pride is when a person feels that they do everything. Pýcha je, když člověk si myslí, že on dělá všechno. That they are the ones performing the action. Člověk je ten, který koná ty skutky. That it is through their actions that things happen. Že to je skrz jejich skutky, že věci se dějí ve světě. This is pride and ego. To je pýcha a ego. This is the divine that does everything. Protože božství dělá všechno. So, to love oneself is not prideful. Takže milovat sám sebe není pyšné. It is essential. Je to podstatné, to základní. Because if you're angry with yourself, protože když máte na sebe vztek and you don't love yourself, a nemáte se rádi, who will want to be around you? Kdo bude chtít být kolem vás? And yet when you are full of love, you are like a beautiful flower. A když máte spoustu lásky v sobě, tak jste jako krásná květina. And the bees will come from far away. A včely přiletí zdaleka. And the bees will want to be around you. A budou chtít být s vámi. The bees are the people. No, to je jak s lidmi. Zní to krásně. Sounds nice. Vnímáte, že lidé, kteří za vámi přichází po celém světě, ať už je to v Jižní Africe, nebo třeba tady u nás v České republice, že mají jiné potřeby nebo jiné dotazy, které vám kladou? When people come to you in South Africa or here around the world, do they have different needs, different questions? No. Ne. People all over the world are exactly the same. Všichni na celém světě jsou úplně stejní. But most importantly, they all have this beautiful love. It's incredible whether you go to Germany or Czech or Russia or Malaysia or South Africa. Ať jdete do Německa, Čech, do Malajsie, do Jižní Afriky, tak všude mají lásku. All people are the same. And you realize the oneness of everything. You see, God is like this invisible thread that connects all the hearts of people throughout the world. Všichni jsou stejní a tak si uvědomuji jednotu, jak jsme všichni, jako by ten Bůh byl taková ta niť, která spojuje lidi od srdce k srdci po celém světě. So that is why there is only one religion, there is only one language. Proto vlastně je jenom jedno náboženství, jeden jazyk. And that is love. A to je láska. Because here we sit, we speak different languages. Protože tady sice sedíme a používáme vícero jazyků. But I know we understand each other perfectly. Ale vím, že si my dobře rozumíme. Mě by zajímalo, když se podíváme na vaše začátky, tak vy vlastně nejste od jak živá svámím, protože jste původně lékař, věnujete se tomu i v současné době. Tak jak se tady tyhle dvě role nějakým způsobem prolínají? If we go to your beginnings, you haven't always been Swami, you have been a doctor. So how does these two roles go together? It's not separate. Není to oddělené. I still work as a doctor. Stále pracuji jako lékař. And in working as a doctor, I also have an opportunity to be an instrument of God. A jako doktor mám zároveň i příležitost to serve my fellow men. Být nástrojem. So whether you are a teacher or a policeman
or working on television. Sloužit lidem, ať jste učitel, policajt nebo pracujete v televizi. All the time you are serving. Neustále máte příležitosti sloužit lidem. And you dedicate every action to the divine. A vlastně odevzdáte ty vaše skutky božství. So I'm sometimes a doctor. Takže někdy jsem doktor, but I'm always a Swami. Ale vždycky jsem s vámi. A byl jste jim nějakým způsobem vnitřně i vždy? Nebo kdy přišel ten impuls, že jste se rozhodl kromě toho lékařství věnovat i právě tady této činnosti? Have you always been Swami inside, or was there some impulse that made you? I think we are born for the purpose. Myslím si, že se rodíme za nějakým účelem. And when the time comes, a když čas přijde, then we fulfill our destiny. Tak naplníme ten svůj účel, ten svůj osud. Dá se říct tedy, že jako lékař léčíte fyzické tělo a jako Swami vlastně duši? So can we say as a doctor you heal the physical body and as a Swami you heal the soul? Well, I can say as a doctor and a Swami, God does all the healing. Můžu říct, jak za doktora, za Swamího, že Bůh dělá veškerou to léčení. And for me it's the grace of my guru, Swami Vishwachakradharananda. A pro mě je to celé o milosti mého gurua Swamiho Vishwanandy. Vlastně kolik je v současné době v linii Swamiho Vishwanandy guru a jak se lišíte? Kdo se může stát Swamím? In the lineage of Swami Vishwananda, how many Swamis are there and how do you differ? We differ because we're from all parts of the world. Lišíme se, protože jsme z různých koutů světa. But there's nothing really too much different about us. Ale není nějak významný rozdíl mezi námi. Všichni jsme jeho nástrojem, Swamiho Vishwanandy. So he has initiated 10 Swamis directly. Inicioval přímo 10 Swamiů. And there are further country Swamis to come. And there will be one for Czech Republic also. A pak jsou Swamiové pro různé země, konkrétní bude i v České republice Swami. Vy vlastně máte na starosti Jižní Afriku. Je možné, když si s vámi může nějakým způsobem vybrat tu oblast, kde chce sloužit nebo působit, nebo je to už předem dáno? Is it given beforehand which country you serve because you are in South Africa or? Yes, we are given countries. I have to look after Southern Africa and Australia. Jsou nám dány přiděleny země, já se musím starat o Jižní Afriku a Austrálii. But because I have family all over the world. Ale protože mám rodinu po celém světě. And my brother is here. Třeba tady. So I fell in love with this country and I love to come here. Zamilovala jsem si tuto zemi a rád sem jezdím. Čím se vám vůbec Česko nebo Češi nejvíce zamlouvají? So what is nice about the Czech Republic or the Czechs? I think there's so much of natural love. Yeah. The people are so humble and the whole place is quiet and peaceful. Shledávám zde spoustu takové přirozené lásky, že lidé jsou pokorní a je to tady takové tiché a mírumilovné. So the softness of the people is the most beautiful thing. Je to jakási jakoby měkota lidí, kterou tady shledávám krásnou. Měkota jako v tom dobrém slova smyslu. Měkost, ne měkota, měkost. My vlastně, když jsme sem jeli cestou se Zdeňkem z Mělníka, tak Zdeněk vyprávěl, jak je něco úžasného, když dáte vy slovo, takže to 100% platí, že když řeknete ano, tak to tak prostě je. Vnímáte, že je potřeba, aby opravdu se něco takového šířilo, aby stále více lidí si stálo za svým slovem a cítili to ze srdce, když to zkrátka řeknou a potvrdí? When we were driving here in the car, I told her how nice it is that when you say a word, we can know that you think that word and we can rely on it. Is this quality necessary in the world? You see, a human being always has to remember that his thought, his word and his deed should match. Každý člověk by si měl uvědomovat, že jeho myšlenka, slovo a skutky by se měly být v souladu. It allows people to trust you. Dovoluje to, aby vám lidé důvěřovali. And in itself, when you learn to keep your word, you will realize
that God always keeps his word. A když se naučíte dodržovat své slovo, tak si uvědomíte, že Bůh taky vždycky dodrží své slovo. And you will learn to trust him also. A naučíte se důvěřovat i jemu. So it is really one of the most important things. Takže je to určitě jedna z nejdůležitějších věcí. We have a saying in Sanskrit. V sanskrtu je takové rčení. Satyam vada dharmam chara. You won't translate that, but it means do what is right and speak the truth. Znamená to, dělej, co je správné a mluv pravdu. Což ale nebývá příliš ještě stále zvykem, ale přesto třeba například v posledním rozhovoru, kdy jsem si povídala s vlastně panem Milfajtem, bývalým šéfem Microsoftu, tak také zmiňoval vlastně to, že vnitřně cítíme, že někdo říká třeba pravdu nebo naopak. Vnímáte to, že opravdu ta intuice, to ze srdce, když jako nasloucháme, tak nám může tady dát to správné vodítko? In my last talk with some boss of Microsoft, he said something similar. Do you feel that when we listen to our intuition, když nasloucháme intuici, tak that we know whether the other person is telling the truth or not, even though it sounds good? Well, I will ask a question back. Já se zeptám zpátky. What is intuition? Co je to intuice? It is the heart. But where does that voice come from? A odkud ten hlas pochází? So your inner voice is the voice of your soul, it is the voice of the divine. Náš vnitřní hlas je hlas naší duše, hlas našeho božství. If one learns to follow this, když se člověk naučí ho následovat, it will always lead you to the truth. Tak vás vždycky povede k pravdě. Whether it's to decide whether someone is speaking the truth, ať je to třeba o tom, jestli se mám rozhodnout, že druhý člověk říká pravdu, or whether to follow someone on the spiritual path. Nebo jestli je to o tom, zda následovat někoho na duchovní cestě. The mind will always build your ego and take you away from the truth. A na druhou stranu naše mysl zase bude podporovat naše ego a bude nás od té pravdy odvádět trošku. So words are easy to speak. Takže slova se lehko řeknou. But if it is not spoken from the heart, ale když se nevyřknou ze srdce, then it is just emptiness. Tak je to prázdnota. O vás, když jsem se dozvěděla, jedna z věcí je, že máte rád humor, také vtipy. Myslíte si, že to je i vlastně jeden z vašich darů, jak se přiblížit právě k lidem a získat si jejich srdce? I also heard you like humor and jokes. Do you think it's one of the ways how to get closer to people? Yes, because God is extremely funny. Určitě, protože Bůh je velmi legrační. He plays tricks on us all the time. Hraje si s náma pořád. So it is really one of the best ways to get close to people, because people like to laugh. It's one of the languages of the world. Určitě je to jeden z jazyků. Lidi se rádi smějí, takže je to jeden ze způsobů, jak se k lidem dostat. Určitě. So Yadava has been telling me 2 or 3 Czech jokes that he knew also. Já jsem mu taky řekl 2 nebo 3 vtipy, které znám. To mě zajímalo. It was 3 more than Germany. Bylo to o 3 víc, než mají v Německu. Češi mají rádi humor. Mě by zajímala ještě jedna věc, kterou bych nikdy do Swamiho neřekla. Právě u vás se mi líbí, že jste opravdu lidský, protože máte prý rád i auta, rychlá auta a dokonce závodíte. Je to tak? And I also heard you like cars and fast cars and that you race. Is it true? Yes, it is true. Je to pravda. But recently I have not had much time to race. Ale v poslední době už jsem neměl moc času na závodění. So the race car is gathering dust. Sorry? It's gathering dust. Takže se na tom usedá prach teďko na autě. A jaká auta máte nejradši? Máte nějakou svoji značku a vůbec jaké závody jezdíte? And what is your favorite make and what race do you do? We race on circuits in South Africa. Závodíme na okruzích v Jižní Africe. And I have a BMW M3. A mám BMW. So and we race amongst other manufacturing cars also. A závodíme i s jinými druhy aut. Teď jste na dovolené tady v České republice. Jak se to užíváte a co vás potom čeká, až se vrátíte zpátky do Jižní Afriky?
So now you're on holiday in Czech Republic, and what's going to happen when you come back to South Africa? What's the plan? Plan is to work. Plán je pracovat. So and to teach some Kriya Yoga. Učit Kriya Yogu. And I will be back in Germany in August. A do Německa se pak vrátím v srpnu. For a Kriya retreat with Swami Vishwachakradharananda. Na Kriya retreat se Swamim Vishwachakradharanandou. So and in September we will be at the Kumbh Mela in India. A v září budeme na Kumbh Mele v Indii. Swami Vishwachakradharananda je tady vlastně symbolicky s námi. Mě by zajímalo, jak vy vlastně vzpomínáte na vaše vůbec první setkání. Swami Vishwachakradharananda is here with us also. How do you remember your first meeting? Well, the first time I met Swami Vishwachakradharananda was via electronic media. Poprvé jsem se s ním setkal skrz elektronickou poštu. So I used to email him for a year. Mnoha let jsem mu psal e-maily. And in his last email he said that he would see me soon. A v jeho posledním mailu mi řekl, že mě brzo uvidí. And at the same time I was at another master's place. A v ten samý čas jsem byl někde u nějakého jiného mistra, na nějakém místě. And in my meditation he said to me that my guru will come for me soon. A v mé meditaci mi ten mistr řekl, že můj guru pro mě brzo přijde. So 3 months later he arrived in South Africa. Po 3 měsících později Swami Vishwachakradharananda přijel do Jihoafrické republiky. And I ended up having dinner with him. Já jsem s ním měl večeři. And that was the beginning. A tak to začalo. But of course the beginning is before that. Ale pravý začátek samozřejmě je dávno ještě předtím. Následovalo vlastně potom to vaše rozhodnutí, že se opravdu stanete svámím. And the decision followed that you will become Swami. It is not a conscious decision. To není vědomé rozhodnutí, made with the mind. učiněné myslí. Because as time went on, it became clear that this was my purpose. Protože jak se to vyvíjelo, tak začalo být jasný, že toto je to, co tady mám dělat. To znamená, že vlastně Swami Vishwachakradharananda už když s vámi začal komunikaci, tak už sám věděl, že to tak bude. Does it mean that when Swami Vishwachakradharananda started the communication, he knew it's going to be like that? Yes. Jo. Vy jste byl iniciován v roce 2011, to znamená, jsou to 4 roky. Změnil se nějakým způsobem váš život za tuhletu dobu? You were initiated in 2011. It's 4 years. Has your life changed in that time? Well, I suppose it has. Myslím, že ano. Because now I'm traveling a lot more. Teď cestuju mnohem víc. And I'm more in my role and more in how I should be. Jsem více ve své roli a tak, jak bych měl být. And the reason why I was born in the first place. A to vlastně naplňuje ten důvod, proč jsem se vůbec narodil. Když jste mluvil o Češích, moc hezky, že jsme tací měkký, že jsme srdeční. Jak vlastně jsou lidé v Jižní Africe? Já mám pocit, že tam lidé jsou mnohem víc otevření právě těm duchovním záležitostem. You said nice things about Czechs. How about the people in South Africa? Because I think they are more open to spirituality. In South Africa we love to laugh a lot. Rádi se tam smějeme hodně. And we can laugh about anything and everything. Čemukoliv, kdykoliv. So we're not sensitive about religion or color or race or anything. A to jsou věci týkající se náboženství, rasy, cokoliv takového. And this is because we had such a difficult past. A je to proto, že jsme měli náročnou minulost. So now we could make big jokes about it to each other. Takže teď jsme schopni si dělat ze sebe legraci. And no one would be offended. A nikdo se neurazí. So South Africans are very free and open. Takže jsou v tom velmi svobodomyslní a otevření. In general. Obecně. Je to podle vás i způsob, jak se vyrovnat s nějakými těžkými situacemi v životě právě tím humorem? Can also this be a way how to deal with some difficult situation in life? Humor. To be honest, yes. This is the best way. To be Určitě open. A nejlepší je být poctivý. And not hide anything because you are afraid of your pride or what people would think. A nic neschovávat, nebát se toho, co si druzí myslí a tak.
one should be true to oneself. Být k sobě pravdivý. Určitě je mnoho lidí, kteří nevěří v nic, na co si nemůžou sáhnout. Vlastně vy jste určitě jako Svámí obklopen nejrůznějšími zázraky. Můžete se s něčím pochlubit? There are many people who don't believe anything they cannot touch, and I'm sure you've experienced many miracles. Can you tell us a bit? So people cannot touch the sun. Lidé se nemohou dotknout slunce, but they feel the warmth. Ale cítí jeho teplo. They see the light. Vidí to světlo. So like this, the love of God is like this. A ta láska Boží je taky taková. It falls on everybody. Padá na všechny. But some people say it is not there. Někteří řeknou, že tam není. It does not mean it isn't. A to neznamená, že tam není. You see, we can tell someone to explain the taste of sugar. Můžeme někomu třeba vysvětlit, jak chutná cukr. And they can write many books, volumes. Můžou se na to napsat mnoho knih. They can talk for years. A mluvit léta. But a simple taste of the sugar. Ale to ochutnání toho cukru means that all the books and all the talking is not necessary. Znamená, že všechno to mluvení a všechny ty knížky jsou absolutně. And when the divine ignite the love inside of you. A když to božství ve vás zapálí, tu lásku, there are no words for it. Tak proto už nejsou žádný slova. And of course, what people see as miracles. A to, co lidé vnímají jako zázraky, is just the nature of the great teachers and the great gurus like Swami Vishwachakradharananda. Je přirozenost velkých učitelů, jako je třeba Swami Vishwananda. So, for example, he has manifested this ring for me. Třeba prsten, co mám na prstu, mi manifestoval. And for someone it might be amazing. Pro někoho to může být jako hrozně úžasná věc. It is still amazing, actually. Ono to je úžasný. But for me, I'm not surprised. Ale pro mě to nějak nepřekvapuje. By something that is part of his ability. Něčím, co je součástí jeho schopnosti. Just as you would not be surprised that another human being can breathe. Stejně tak jako nejste překvapení, že druzí lidé mohou dýchat. Zhmotnění nebo zmaterializování prstenu je jenom jedna z mála věcí, které Swami Vishwachakradharananda umí. Dokáže například zmaterializovat i lingam, spousta dalších věcí. Co pro vás je vůbec tím, co vás možná nejvíc uchvátilo, to, co jste mohl být svědkem a viděl? This is only a little thing that Swami Vishwachakradharananda can do. He can do lingams and other things. Maybe can you tell us what was the most interesting thing you've seen in this? The greatest thing that he has Ta největší věc, kterou udělal, is not the biggest materialization. To nejsou ty největší materializace. That he has managed to transform the hearts of hundreds of thousands of people. Že jako přeměnil srdce 100 000 lidí throughout the world. Po celém světě. And that is the greatest miracle anyone can imagine. A to je ten největší zázrak, jaký si kdo může představit. Znamená například něco, když se někomu zdá o Swamim Vishwachakradharanandovi? If someone has a dream with Swami Vishwachakradharananda, does it mean anything? It means everything. Všechno. Because a master like Swami Vishwachakradharananda cannot be created by the mind. Protože mistr, jako je Swami Vishwachakradharananda, nemůže být vytvořen myslí. So whenever he appears in a dream, takže kdykoliv se objeví v mysli, then he is there. Tak je tam. And there is always a meaning for this. A vždycky to má nějaký význam. Sometimes it's just a blessing. Někdy to může být jen požehnání. Sometimes it's just to let you know his love and his presence is with you. Někdy to může být jenom tak, že vám dává vědět, že je s váma. And sometimes it's some great mystery. A někdy je to velká záhada a mystérie. Přece jenom vy máte za sebou teď úžasnou událost, 10leté výročí Bhakti Margy, ze které jste se vrátil. Jak jste si užil oslavy? You have an amazing event, 10th anniversary of Bhakti Marga. How did you enjoy the celebrations? I really enjoyed it. We danced and we sang and we hardly slept. And it was really festival. It was so full of love. And to be amongst people from all over the world in unity
It was amazing. Tak jsem si to užil, tančili jsme, zpívali jsme, moc jsme toho nenaspali a bylo úžasné být v té jednotě s lidmi z celého světa. Prostě paráda. Dá se říct, že vlastně učení Swamiho Vishwanandy láká nějaké lidi, třeba ať už jsou to Češi nebo nějakou jinou zemi ze všeho nejvíce, nějak v poslední době. Dá se to takhle říci, nebo je to opravdu celosvětový fenomén? Can we say that Swami's teaching is tempting for certain people in certain country, or is it really the whole world? The teaching is for everybody. It is like I said, the sun will shine on everyone. Učení je pro všechny, stejně tak, jako jsme mluvili o slunci, které svítí na všechny. Some want to put in umbrella, some want to live in a cave, some want to live underground in the cave. Někdo žije v jeskyni, někdo má deštník, někdo žije pod zemí. It is the choice of the Ale people. to je volba každého člověka. But what he is teaching is not anything that has not been taught by the masters for thousands of years. Co on učí, není nic, co by nebylo učeno mistry po tisíce let před ním. And this is the one message which I have been saying the whole time is we must learn to love. Je to stejné učení, o kterém neustále mluvíme, že se musíme naučit milovat. A to možná svědčí i tomu, že Swami Vishwananda začal více cestovat po celém světě, což předtím, myslím, tolik nedělal. And Swami, I think, started to travel more around the world, which he hadn't done before. Swami Vishwachakradharananda started to travel in the early 2001. Začal cestovat zhruba v roce 2000-2001. And it has become more and more. A více a více. Když se vydáme za Swamím na Darshan, co přesně se odehrává v tu chvíli, když vlastně přijdeme pro tu pomoc, dostaneme tohle požehnání, tak co se s námi začne dít? When we come to Swami's Darshan, what is really happening? Swami, the word darshan means vision. To slovo darshan znamená vize. And so depending on how much you open yourself, závisí to na tom, jak se člověk otevře. At that time, divinity manifests itself for you. V tom okamžiku se božství pro vás manifestuje. In the way that you can identify with. Takovým způsobem, se kterým se můžete identifikovat. So you feel the divine grace on you. Takže cítíte Boží milost. Je to něco, co se promění uvnitř toho člověka, že ho opravdu změní na té vnější úrovni, že potom vidí svět třeba trošku úplně jiným pohledem, jiným filtrem? Is it something that can change person so much that then he can see the world completely different? Yes, it can change you completely. Sometimes the change is subtle. That means it takes a bit of time. Může. Někdy ta změna je jemná, takže to pak zabere víc času. Sometimes Swami Vishwachakradharananda removes some of your karmic debt. Někdy Swami Vishwachakradharananda odstraní některé naše karmické dluhy. But generally he guides you in a positive direction. Ale obecně vás prostě vede pozitivním směrem, jako vás nasměruje. So no two people have the same experience. Ale žádní dva lidé nebudou mít stejnou zkušenost, stejný zážitek. But to each one it is special. Ale pro každého je to speciální. Je možné u Darshanu mít i nějaké vlastní přání? Can we have some wish at Darshan? If you like. Jestli chceš. And I must say the Czech Darshan, the last visit here was really big. More than 2,000 people came. Musím říct, že Darshany v Čechách, zvlášť ten poslední, byl velmi velký, asi well done. 2000 Czech Republic. lidí, takže to je skvělé. Musím potvrdit, ale byla to hodně zajímavá záležitost a zkušenost, protože spousta lidí tam mělo to ego, které se objevilo, projevilo a řešilo tam předbíhání a každý chtěl být hned první na řadě a podobně. Byla i tohleto práce Swamiho Vishwanandy? It truly was. She was there, Yeah. but also she could see the ego of people because people, there was big line and pushing and going there. Is this also Swami's job? Everything is Swami's job. Je to taky jeho práce. So you see, everybody is different. Každý je jiný. So the parent
does not love one child more than the other. Rodič nemiluje jedno dítě víc než to druhý. So one child might cry and make a big fuss. Některé dítě bude plakat a dělat bordel. And the one child is really well behaved. Jeden se bude chovat velmi dobře. The love of a mother or a father is for both the children. Ale ta láska toho rodiče bude stejná pro oboje. Because they are his children. Protože to jsou jeho děti. A nejlepší způsob, jak se tady užít darshan, jenom být sám se sebou a nechat to plynout? And the best way to enjoy darshan is just to be yourself and let it flow. Yes, this is the best way, and also to not have too much of expectation. To je nejlepší a taky nemít moc očekávání. Let whatever needs to happen happen. Dovolit, ať se stane to, co se má stát. And even if you have to wait for many hours. A i když musíte čekat mnoho hodin. You're in a good environment with good people. Jste v dobré společnosti, v dobrém prostředí, s dobrýma lidma, se spoustou prostě lásky a harmonie. This does not happen every day in your life. To taky neděje každý den ve vašem životě. So don't think of sleep and food. Takže nemyslete na spánek a jídlo. You will not die if you miss a meal. Neumřete, když vynecháte jedno jídlo. And you will not die if you do not sleep. A neumřete, když budete spát později. But you might learn how to live forever. Have to live forever. Ale mohli byste se naučit žít. Because this is what Jesus even said. Protože tohle to vlastně řekl Ježíš. I will grant you everlasting life. Já vám budu garantovat jako trvalý život. Když by někdo chtěl osobně zažít právě působení Swamiho Vishwanandy, možná prozraďte, jak to probíhá, když k němu přijdeme, člověk zatím třeba ještě vůbec netuší, je nervózní, co se bude odehrávat, tak když k němu přistoupí, tak co se děje? If someone who has never met him and wants to meet him for the first time and comes to Swami, what is happening at that moment? Swami is calling them. Swami ho volá zevnitř toho člověka. The search has started. A začíná to hledání. So not everything has to happen for the eyes or the ears. Ne všechno, co se musí stát, je pro oči nebo pro uši. The communication between two hearts is the most personal. Ta komunikace mezi dvěma srdci je velmi osobní. And private. A soukromá. Když mluvíme o Swamim Vishwanandovi, tak je to převážně avatar. Můžete i vysvětlit ten pojem, co to znamená? Swami Vishwananda is avatar. Can you explain this word? An avatar in Hindu tradition means a descent of consciousness. V té hindu tradici avatar znamená sestoupení vědomí. That means they have come from the one formless God. To znamená, že přišli z toho z toho božství, které je bez formy, z jednoty. They have taken a form to restore righteousness on earth. Vzali na sebe nějakou formu, aby nastolili spravedlnost. And to infuse man with love. A aby prostě pomohli lidem milovat, naplnili je láskou. So this is a very brief description. Tak to je stručný vysvětlení. Vlastně v Německu, že je i další avatarka, matka Mera. Funguje tam nějaká spolupráce právě mezi jako nimi? In Germany there's another avatar, Mother Mira. Is there any cooperation between the two? The masters are always working together. Všichni mistři vždycky pracují společně po celém světě. And because the message is the same, the mission is. Protože ta mise vlastně je stejná. But they have to do things in different ways for different people. Ale musí pro různé lidi dělat jiné věci. So each master has his own duty. Takže každý mistr má svoji povinnost. But there always is this cooperation. Ale ta spolupráce tam samozřejmě. Má svůj důvod to, že si oba dva vybrali za své působiště právě Německo a shodou okolností mají svá centra kousek od sebe. I wonder why both of them are in Germany and close together. Does it have any reason? Well, you don't have to wonder too much. You know, it's Germany has a very bad history.
Netřeba nad tím moc jakoby dumat, ale je fakt, že Německo má velmi těžkou historii. Many negative things have happened in this Spousta country negativních that věcí se affected tam the balance of nature and the world. staly, které ovlivnily harmonii vlastně světa. So the country itself has to be healed because the country has accumulated karma. Takže ta země se musí vyléčit, protože ona vyrobila nějakou karmu. So the masters go there to make it less. Takže ty mistři v tomhle And to tomu help the pomáhají. place heal so that the balance of nature and the balance of the world is restored. Tak aby v přírodě nastolila se zase rovnováha. V jaké jsme právě teď fázi, když se podíváme celosvětově na lidstvo, jak se probouzí a jak se vše čistí a mění? If we look at the humanity around the world, humans in the world, everything is changing, cleansing. In what stage are we? We are in a stage of learning to grow our consciousness. So this is a very, as much as humanity has descended to its low point now, it becomes the easiest time to advance your spirituality. Jsme ve fázi, kdy na jedné straně jsme se dostali hodně jakoby do toho hmotného a na druhé straně se učíme vyrůst v tom našem vědomí a je zase je vlastně jednoduché. Je to obojí, je to těžké. To už neříkal Swami. So it's both. So if you look at a simple example in a school or in education system, if the standards are low, they reduce the pass mark, or they make it easier for people to pass. Maybe the test is easier, so more people can pass. Například, když se koukneme na školu, tak když se ty standardy sníží, ty testy jsou lehčí, aby víc studentů mohlo projít. So now because the standards are low, takže teď vlastně ty standardy jsou velmi nízký. It's easier for us to pass. Je pro nás jednodušší proplout. So it's a good time. Takže je to velmi dobrá fáze. For the one who seeks spiritually. Pro toho, kdo hledá duchovní. Je pravda, že stačí, aby tuším 1% se probudilo a probudí se celý svět? Is it true that 1% of humanity is enough when they awake and then it will affect the whole world and all will? Yes, it is true because when you practice your kriya, when you do your om healing, when you do your meditation, it is not only for you, it is for everybody. In Czech Republic you have so many om healing groups. It benefits not that place, not only those people, it helps your entire country and even sometimes into the neighboring country. So it is really important. Je to tak, protože vždycky každý, kdo dělá nějakou sádhanu, nějakou duchovní praxi, tady se s vámi, to je třeba o těch omhýlincích a v Čechách je jich hodně, tak to není vždycky jenom o tom jednom člověku, ale má to vliv na naše okolí, na ty lidi okolo a někdy i na další země, takže ano. Co přesně je om healing? What exactly is om healing? Om healing or om chanting, as it's more popularly known, is where people sit in a circle, and you have an inner circle and an outer circle, and they chant om for 45 minutes or more. Om healing, nebo se tomu taky říká om chanting, jsou dva kruhy a se utvoří vnitřní a vnější kruh a ty lidé zpívají om po dobu 45 minut. In ancient times, the yogis used to do this to help the whole planet. V pradávných časech jogíni to dělali, aby pomáhali celé planetě. And for thousands of years, this technique was lost to man. A po několik tisíc let tato technika tady nebyla, byla ztracena. So through the grace of Sri Swami Vishwachakradharananda and Mahavatar Babaji, a díky milosti Swami Vishwanandy a Mahavatara Babajiho, who is the guru of Sri Swami který je Vishwacharada, guru Swamiho Vishwanandy, this technique was given back to byla humanity. tato technika předána zpátky lidstvu. In ancient times it was said that even if you had lost an arm, Když si v těch pradávných časech si říkalo, i když člověk třeba ztratil ruku, when the yogis did the om healing, a ti jogíni dělali om healing, the arm could regrow. tak ta ruka se mohla třeba dorůst. So like this, it is not about how much you want to get better.
A není to jenom o tom, jak moc my se chceme vyléčit, nebo jak se nám chce ulevit. When you participate, you do a service to the world. Ale když se toho člověk účastní, tak vlastně dělá službu celému světu. To Mother Earth and to nature. Matce zemi, přírodě. Which needs the most healing. Která sama o sobě potřebuje hodně toho léčení. And of course, people automatically feel peace within themselves. No a samozřejmě lidé cítí hodně mír, když to because they are serving the divine. I protože vlastně slouží božství. Je možné, aby se Om Healingu účastnil úplně každý? Can anyone participate Om Healing? Om Healing is open to anyone and it is free. Je to otevřeno každému, je to zdarma. Kdyby chtěl někdo ale ještě hlouběji poznat právě učení Swamiho Vishwanandy, tak co vlastně proto může udělat? And if we want to go more in depth to learn Swami's teaching, what can we do? One can learn the technique of a sadhana called Atma Kriya. Je možné se naučit techniky sadhany, které se říká Atma Kriya. And this is meditation, breathing techniques and balancing of the energies within your body. Jsou to meditační dechové cvičení, které vyrovnávají člověka. And of course there are many teachers in the Czech Republic. A v Čechách je spousta učitelů. Dobrých učitelů. Je to něco, co se dá naprosto běžně zvládnout i vlastně v režimu tom, jak jsme dnes zvyklí. To znamená, chodíme do práce, máme toho hodně, nestíháme. Dá se to i tak? And is it something we can do in our daily regime when we go to work? We don't have much time. It is designed to be incorporated into your daily life. Je to vlastně tak navrženo, aby to šlo. And put you in charge of your own advancement. Jo, a člověk vlastně je sám zodpovědný za ten svůj pokrok. So you're not dependent on somebody or have to go to a class all the time. Když se naučíte Atmakriyu, tak nejste závislí na nějakým učiteli, na nějaký třídě, kam musíte chodit. So it can be modified to your life and your time schedule, and like this you can progress. Takže se to může přizpůsobit našemu dennímu programu, člověk tak může pokročit. And what you can achieve in a few months of Kriya practice, you may not achieve in an entire lifetime. A to, co člověk může získat z několika měsíců cvičení Kriye, to kolikrát se nedá prostě naučit během celého života. Můžu se zeptat nějaké doporučení pro naše diváky, kteří nás sledují, zaujalo je naše povídání, hlavně to, co říkáte, a chtěli by se vydat opravdu na nějakou tou svoji vnitřní cestu poznání. Co byste jim vzkázal? Do you have any recommendation for people who watch this and who would be interested to go on the path, to search? What would you tell them? Well, what I've already said actually, it's to look deep within your heart. Už jsem to tak trošku řekl. Ask yourself, who am I? A podívat se hlouběji do srdce, zeptat se sám sebe, kdo jsem, Where have I come from? odkud jsem přišel, Where am I going? kam jdu, What am I to do here? proč jsem tady, co tady mám dělat. And then try to find the answer to these questions. No a pak už jenom zkoušet najít odpovědi na ty otázky, If you want. pokud chcete. S tím mě napadá, že je určitě také důležité, když si začneme hledat ty odpovědi, mít kolem sebe i ty správné lidi, kteří nás v tom podpoří, protože myslím si, že na tom začátku je to hodně důležité, aby nás někdo nesrazil hned, když už tam někde nějaká ta odpověď přichází. And I also think when we start doing that, it's also important to meet, to have good people around you, not to be pushed down, at least at the very beginning. Yes, if you... it would depend a lot on your own character. Záleží to hodně na našem charakteru. So, if you are made of gold or you make yourself like gold, Pokud ze sebe uděláme něco jako zlato, you will not tarnish. you will not change color. pak nebudeme měnit barvu. But if you are like brass, Ale pokud jsme něco jako kov, žest, of course the color can change when you're next to barva se other objects změní, like iron. když jste vedle dalších objektů, jako železo nebo tak. So the idea is to be in the world, live in the world, but not be too attached to things. Prostě jde o to, být ve světě, žít ve světě, ale nebýt k němu příliš připoutaný. Because the attachment brings disappointment, Protože ta připoutanost přináší anger,
nespokojenost, zklamání, bolest, hněv. So one should free oneself of these things. A člověk by se měl od toho osvobodit. Já vám moc děkuji za velmi zajímavý rozhovor. Věřím, že bude přínosem pro naše diváky. Děkuji za to, že jste si udělal čas. Díky. Thank you very much for our talk, your time. Děkuji, Jai Gurudev. Děkuji Zdeňkovi. A vám samozřejmě za to, že jste opět zkoukli naše další video. Věřím, že opravdu přineslo nějakou inspiraci pro to, abyste se posunuli na své osobní cestě. A na dalším videu u Inspire View opět na viděnou.